Jeden z farizeů ho prosil, aby s ním pojedl. I vstoupil do domu toho farizea a zaujal místo u stolu. Hle, v tom městě byla žena, hříšnice. Jakmile se dozvěděla, že je Ježíš u stolu ve farizeově domě, přinesla alabastrovou nádobu voného oleje. A s pláčem se postavila zezadu k jeho nohám. Slzami začala smáčet jeho nohy a otírat je svými vlasy. Vroucně líbala jeho nohy a mazala je voným olejem. Když to uviděl farizeus, který ho pozval, řekl si v mysli, kdyby tento byl prorok, věděl by, kdo a jaká je ta žena, která se ho dotýká, že je hříšná. Ježíš mu na to řekl, Šimone, musím ti něco říci. On řekl, učiteli, řekni. Jakýsi věřitel měl dva dlužníky. Jeden mu dlužil 500 denárů, druhý 50. Když mu neměli z čeho vrátit, odpustil oběma. Který z nich ho tedy bude víc milovat? Šimon odpověděl, mám za to, že ten, kterému odpustil víc. On mu řekl, správně jsi usoudil. Pak se obrátil k ženě a říkal Šimonovi, vidíš tuto ženu? Vešel jsem do tvého domu, ale vodu na nohy se mi nepodal. Tato žena však skropila mé nohy slzami a otřela je svými vlasy. Nepolíbil si mě, ale ona od té chvíle, co jsem vešel, nepřestala vroucně líbat mé nohy. Nepomazal si mou hlavu olejem, ona však voným olejem pomazala mé nohy. Proto ti pravím, její mnohé hříchy jsou odpuštěny, protože mnoho milovala. Komu se málo odpouští, málo miluje. Jí pak řekl, jsou ti odpuštěny hříchy. A spolu s stolovníci si začali říkat, kdo to je, že dokonce hříchy odpouští. Řekl té ženě, tvá víra tě zachránila, jdi v pokoji. Takže poprosím našeho kazatele Vojtu Furáka o kázání. Dobré ráno vám všem. Doufám, že máte příjemné ráno, že máte dobrou nedělní dopoledne. Dovolte mi ještě na začátek se pomodlit. Pane Bože, děkuji ti za další neděli, děkuji ti za další nedělní dopoledne, kdy se můžeme jako církev sejít, kdy můžeme poznávat tebe, chválit tě, modlit se k tobě a děkuji, že ty nás přijímáš. Děkuji, že to je díky tomu, co udělal tvůj syn, Ježíš Kristus na kříži. Že to není jenom pouze o nás a na nás. Amen. Začínáme dneska novou sérii a ještě než se podíváme blíže na ten text, který Kuba četl z Lukáše 7. kapitoly, z konce 7. kapitoly, tak zkusíme být trochu interaktivní, zkusíme využít teda to virtuální prostředí a neuděláme nic víc, než že si pustíme krátké YouTubeové video. Ale je takový první výkop. Tak, a zároveň to jenom minutu dlouhý, 59 vteřin, tak snad vás to nepřipraví o moc času, tak prosím, užijte si následující video. You won't actually. That's why you're on the naughty list. Swear, trust me. Well, that's why you're on the naughty list, because you're being naughty right now. So you're going to be on the naughty list if you keep talking like that. No, because Father Christmas is not being very nice to me. Because you're being naughty, so you're on the naughty list. No, I'm not. I'm on the good list, actually. You're not because you ain't being good. I am on the good list. If you keep saying that word again and again and again, I'm not on the list. Father Christmas rang me last night when I was at work, yes, and said, you better tell Jackson to start being a good boy or he's going to stay on the naughty list and he won't get no presents for Christmas. That's what he said to me. So you got to start being a good boy. And now I'll do an uppercut to him. No, you won't do it. No, what? I'll go like this. Punch him. Punch his beard off. You're just silly, man. Hey, trust me. I'm not on bad list. You're on the naughty list, mate. Děkuju moc Michalovi, že to video i připravil. Jak se vám to líbilo? Jak se vám líbil malý Jackson? To video je před Vánoci, ne těmi minulými. Trochu jsme se vrátili do té vánoční nálady, protože nejspíš asi většina z vás ještě doma máte stromeček a za ty 3 týdny se toho moc nezměnilo od Vánoc. Ale tohle video je v něčem strašně zajímavý. Zachycuje malýho kluka někde na základní škole v Anglii, který před Vánoci vysvětluje tatínkovi, že není na seznamu zlobivých dětí, ale že patří mezi ty dobré. A mi se to strašně moc líbí. On ten malý kluk se snaží něco popsat strašně komplexně, nebo vlastně snaží se dokázat svému tátovi, že prostě není zlobivý. Přesto všechno kolem něj, všechno, co on říká, jak se chová,
úplně jasně ukazuje, že to pravda není. Že není zlobivý, říká, že není zlobivý, přesto chce namlátit otci Vánoc. To je taková anglická verze Santa Clause. A jeho táta se ho snaží přesvědčit, že to není pravda, že se musí chovat dobře. Přesto ty argumenty jeho syna mu nedávají žádnou šanci, nebo vlastně nemá vůbec prostor proniknout k němu blíž a ukázat mu, že ta realita vypadá úplně jinak. Proč jsem tohle chtěl pustit? Není to kvůli té vtipné angličtině toho malého kluka, který je trochu afektovaný a používá slova, které podle mě znají jenom dospělí, ale kvůli tomu, že dnešní příběh, který máme zachycený v Lukášově evangeliu, myslím, že ukazuje něco podobného. Máme před sebou novou minisérii, budou to 4 setkání různých lidí s Ježíšem, bude to všechno z Lukášova evangelia, tak doufám, že to nějak stihneme do Velikonoc. Ale budou to 4 místa, kde se setkají s Kristem různý lidi a po každý to bude nějak divný, nějak zvláštní. Bude to možná nějak trapný, nepříjemný. A nejspíš, kdybychom na tom místě byli my osobně, tak bychom si přáli tam nebýt. Zároveň ale bychom se ochudili o strašně moc, kdybychom odešli ještě před vyústěním celého toho příběhu. Možná, nebo to je takový cíl a uvidíme, jak se to dneska povede, ale i tyhle příběhy nám naruší naše chápání světa, reality nás samotných a tím, kým je Kristus. A začneme hnedka tou situací, která se odehrává na začátku. Máme Krista, který ho pozve farizeus a na jídlo. Jednalo se o velkou událost, trochu si ji popíšeme později, ale byla to velká událost a všichni ve městě věděli, že se něco takového bude odehrávat. Byla to společenská událost. A máme ve 37. verši takový krátký slovo, hle, podívejte, v tomto městě byla žena hříšnice. Scéna se trochu mění, dostává se do popředí žena, bezejmenná žena, kterou všichni znali, ne proto, jak dobrá byla, ale proto, že byla hříšnice. A přichází na setkání farizeje s Kristem, kde bylo nejspíš mnohem víc lidí a dělá něco velice zvláštního. Zkuste si představit, kdybyste tam byli, možná jste stáli někde vedle nich nebo seděli někde kolem nich, byli v té místnosti s nima, jaký by to bylo, jak byste se cítili. Představte si, že odehrává se nějaká společenská událost a to je možná jenom dobrý říct, že tehdejší způsob stolování byl, že tam byl nejspíš uprostřed nějaký delší stůl a kolem něj seděli pozvaní, nebo spíš leželi na takový taburetce, bychom řekli, opřený o levou ruku, aby tou pravou mohli konzumovat a nohy měli, v podstatě leželi u toho a nohy měli od stolu pryč. Proto je tam, že ta žena k němu přišla ze zadu k jeho nohám a mohla vlastně provést, co udělala. A já to jenom přečtu. Jakmile se dozvěděla, že Ježíš je u stolu ve farizově domě, přinesla alabastrovou nádobku vyplněného oleje a s pláčem se postavila zezadu k jeho nohám. Slzami začala smáčet jeho nohy, otírat je svými vlasy. Vroucně líbala jeho nohy a mazala je vonným olejem. Když si zamyslím, jaký by to bylo, jak bych se cítil tam být, tak vím, že to by byla jedna ze situací, kdybych nevěděl, co říct. Kdyby tam bylo spousta emocí, nejspíš by tam byla úplný ticho, protože všichni by se koukali, co ta jedna paní, žena, dělá. Říkal bych si, mám odejít, mám je tady nechat samotný. Kdo je ta žena? Jak si to může dovolit? Kdo je Kristus? Že při takovéhle příležitosti nechá nějakou hříšnici, mu šahat na nohy, polívat mu nohy olejem, otírat je svými vlasy, líbat jeho nohy. Co se tam vůbec odehrává? Měli bychom odejít z této situace? Myslím, že to by byla chyba. Zároveň, a máme v textu, že u toho farize, to je hnedka první myšlenka, přichází pohoršení. Ale nevíme pohoršení nad kým, jestli je to pohoršení nad ženou, anebo nad Kristem samotným.
Proč pohoršení by to mohlo být nad ženou? My víme, že je hříšnice, ale přesně nemáme specifikovaný její hřích. A většina vykladačů to spojuje s tím, že nejspíš byla prostitutka. Možná trochu na to ukazuje i ta alabastrová nádobka vonního oleje, že to bylo něco, i čím se vonila, aby byla vhodná ke své profesi. Zároveň ale bylo to ona byla někdo, nejspíš, která přinášela pohoršení a možná i zhnusení lidem kolem sebe. Byla na okraji společnosti, byla úplně mimo. Celé město vědělo, že to je ta žena. A její setkání s Kristem najednou proměňuje všechny lidi okolo. Co dělá Kristus? Ten nedělá v tuhle chvíli nic. Ten nejspíš sedí, nevím, jestli kouká na ženu, kouká možná na lidi, ale první, kdo začne jednat, je náš farizeus. A dostává myšlenku a napadá ho, kdyby tento byl prorok, věděl by, kdo a jaká je ta žena, která se ho dotýká, že je hříšná. Najednou z Krista, který byl nejspíš nějakým způsobem zajímavý a proto farizeus ho pozval, tak už to není prorok, ale stává se z něj nejspíš učitel, protože Ježíš mu potom říká, že mu něco musí říct a on na to reaguje, učiteli, řekni. Otázka je ale, co v tu chvíli on od Krista očekává. Možná jeho očekávání šly dramaticky dolů, když viděl, že se setkal s ženou, která prostě neměla vůbec na té oslavě nebo na té společenské události co dělat. A i ten příběh vlastně tu otázku tam pokládá. Kdo je Kristus? Je to někdo zajímavý? Je to nějaký učitel, který nás toho má hodně co naučit? Je to nakonec nějaký prorok, který přináší boží svěst? Celá situace eskaluje, že vlastně lidi se pohoršují i nad Kristem. Protože, a tenhle příběh myslím, že to ukazuje velice dobře, Kristus dokáže být v něčem dost nebezpečný. Kristus reaguje tak, jak to nečekáme, a bortí naše společenské představy nebo zažité věci tak, jak by to mělo být. Zároveň myslím, že mění naše očekávání. Co můžeme očekávat my od něj a co bychom možná měli očekávat sami od sebe. Protože máme tu dvě postavy. Ženu, která během celého příběhu nedostává jméno, a máme tu farizea, kterýho Ježíš nebo oslovuje jménem Šimona. Každý má jiný životní příběh. Jedna, ta žena je na okraji, zcela jasně nikdo s ní nechce mít společného. Pojmenovaná hříšnice, odsouzená, někdo nejspíš do nezvládá svůj život a farizeus, člověk s postavením. A u Krista paradoxně ta žena nachází přijetí. Možná by se dalo říct, že tím, že předstíráme, že všechno je v pořádku, tak se možná připravujeme o něco důležitého. Připravujeme se o to, aby Bůh něco dělal v našem životě. Zkusím to říct jinak. Kam až Boha pustím ve svém životě, do jaký hloubky mu dovolím jít, nebo do jaký hloubky jsem ochoten se mu pokořit, tak ty věci, které on pojmenovává, tak už najednou to všechno se nestaví proti mně. Už to není pro mě překážka, už to nejsou bolesti, už to není odsouzení, ale Bůh si to používá k něčemu dobrému. I když se mi nedaří, tak tyhle věci najednou můžou sloužit k tomu, že tu situaci mohu zvládnout lépe. Zkusím to říct v nějakým přirovnání. To, co se tady, myslím, odehrává i mezi tou ženou, farizeem a Kristem. Představte si, že máme mladý, zamilovaný pár. Mají spolu krásné rande, jsou na své jední z prvních schůzek. Jsou ještě zamilovaný, všechny růžové, jsou v kavárně a užívají si spolu čas. Sdílejí, co mají na srdci, jak se mají rádi. A teď otázka, co s tím mohou udělat dál. Mohou si říkat, co na tom druhém obdivujou,
nebo jak moc jsou zamilovaný, ale prohloubí to jejich vztah do určitý míry, určitě ano. Ale myslím si, že mohou zkusit položit si jinou otázku, která ten vztah prohloubí mnohem více, a to je jednoduchá otázka. Co jim naopak na tom druhém vadí? Co je štve? Proč? Neskazí to ten moment? No nejspíš to ten moment zkazí. Zároveň ten moment vytváří takový bezpečný prostředí pro to, pokládat si těžké otázky a dovolit nahlídnout tomu druhému, co je uvnitř mě. Protože nakonec ty věci stejně v nás jsou. Pokud to ale neříkáme v prostředí, když víme, že toho druhého milujeme, tak nejspíš se to ukáže v situaci, kdy toho druhého zrovna nebudeme mít v lásce a nejspíš mu to chrstneme do obličeje. Vybouchneme a řekneme, co všechno na něm nesnášíme, ale po lásce tam nebude ani stopy. A ty důsledky mnoho bejí mnohem horší. A tak myslím podobný to může být s Kristem, kdy mu můžeme dovolit jít do hloubky toho, co ve svém životě nezvládáme. Tam, kde se cítíme, že jsme na okraji, tam věci, které ani nechceme pojmenovat. A můžeme to použít k tomu, aby nám skrze to ukázal, jak moc nás miluje. Protože ta žena nakonec jediná z toho příběhu zažívá milost. A zažívá přijmutí. Tak trochu zvláštní. Ježíš sice nepojmenovává vlastním jménem, ale všem je jasný, že jí má rád. Že ji neodsuzuje. Možná poprvé ona našla někoho, kdo ji neodsuzuje. A možná pro nás to je dobrá otázka, jak vnímáme my milost. Protože si myslím, že milost už ze své podstaty je taková, že není pouze o nás, nebo pro nás. Pokud my přijímáme milost, tak už to, co znamená milost, to znamená, že i lidi kolem nás ji mají potom zprostředkovaně zažít. Co když můžeme ukázat milost tím, že lidem kolem nás, co když můžeme ukázat milost, jaká je, jaký je Bůh, že Bůh je živý tím, že si občas přestaneme hrát na to, že všechno zvládáme v pořádku a budeme upřímní. Co když křesťanský život není o tom, že věci potřebují mít všechny v pořádku, že potřebují být dokonalý, ale že je možná to o tom, že věci nezvládám a že to není špatně. Co když křesťanský život je o tom, že potřebuju Boží pomoc, potřebuju Boží milost každý den a co když Bůh jim ji chce dát? Co když milost není jenom o tom, že jsem hříšník, ale že na ty věci prostě nestačím. I když sám sebe se snažíme často přesvědčit o opaku. Protože Kristus na konci toho příběhu říká, nebo znova oslavuje tu ženu a říká, jsou ti odpuštěny hříchy. A spolu stolovníci, stejně jako ten farizeus Šimon, si začali říkat, kdo to je, že dokonce hříchy odpouští. Nevíme, jestli to říkají nahlas, ale nejspíš jo, ale Ježíš na to reaguje a říká té ženě, tvá víra tě zachránila, jdi v pokoji. Její výraz lásky není to, co jí zachránila. Ježíš říká, že její víra ji zachránila, ale co to znamená, jak to chápat? Je to, že ta víra je spásonosná? Myslím si, že ten příběh vlastně ukazuje spíš jenom, že ta víra reaguje na ten objekt, komu ona věří. To jí přináší spásu. Ona viděla v Kristu někoho zcela jiného než všichni ostatní. Viděla v něm nejspíš spasitele, Boha. Proto byla ochotná podstoupit to, co podstoupila. Protože věřila, že Kristus je někdo jiný, než si všichni ostatní mysleli. Nezáleželo na tom, jak moc je zajímavý, jak moc je důležitý. Ona v něm viděla něco zcela z jiného světa. A proto si myslím, že ji mohl zachránit. Milost nekončí u ní, protože už byla ochotná pokořit se před Bohem a to, že to viděli všichni ostatní, na tom už tolik nezáleželo. A Kristus, ten příběh nám ukazuje, že hodlá využít tu ženu a celou tuhle situaci, aby jeho milost poznali všichni ostatní. Protože, jak už jsem řekl, to už není tak o nás, jak moc dobrý my jsme, ale je to o tom, jak moc dobrý je Kristus. A možná, že i v tomhle nakonec, ale
stejně zklamáváme. Že život sice nezvládáme, ale stejně si to bojíme přiznat. A nemáme sílu, možná ani chuť, ani možná vůbec nechceme s tím něco dělat. Nechceme to změnit. A furt tady ale je dobrá zpráva. Právě proto Ježíš přichází k farizeovi domu. Nabízí mu evangelium, oslavuje ho jménem. Používá pokoření té ženy, té hříšnice, aby farizeovi ukázal, že jeho snaha být v pořádku, být OK, být v pohodě, vůbec není dobrá. Že i on potřebuje Boha. Možná k němu přichází ještě mnohem blíž než k té ženě. Oslavuje ho jménem, zná ho, zná jeho myšlenky, vidí dovnitř a ani jeho neodsuzuje. Pojmenovává věci pravdivě, ale myslím, že nenacházíme u něj odsouzení. Jak pro ženu, tak pro farize. Protože on je mnohem víc než nějaký učitel, kterýho jsme možná zažili ve škole a nikdy mu na nás nezáleželo. On je víc než prorok, který jenom přináší nějakou boží zvěst a to je všechno. On je mnohem víc než nějaký otec Vánoc, jako jsme viděli v tom příběhu, který přináší nějaký dárky, po kterých možná ani tolik netoužíme. On je živý Bůh, on je spasitel a to všechno, co dělá, tak dělá kvůli tomu, abych já a vy, každý z vás, aby jsme mohli poznat, že jeho milost a odpuštění, přijmutí je pro každého, na každý den. Že nám dává milost a chce nám ji dávat, protože je zadarmo a může jí být tolik, že dokonce i lidi kolem nás, který Boha neznají, skrze to, jak my nezvládáme svoje životy, uvidí, jak dobrý Kristus je. Možná té milosti je tolik, že se nemusím bát před Kristem odhalit svoje nejhorší věci, ponížit se, jako bych si nikdy neuměl ponížit se před nikým jiným. Nemusím se ho bát, protože nakonec u jeho nohou jsem v bezpečí. Kristus ani jednoho neodsuzuje, ani ženu, ani Šimona, ani ten dav lidí kolem nich, který tam jsou tomu celou dobu přítomní. Pojmenovává jasně, co se tam odehrává, ale nikdy od něj neslyšíme, tohle už je moc, s tebou končím. Ten příběh je neskutečně bohatý a bohužel se mi asi nepovedlo zachytit úplně všechno, co tam je. Zkuste si to prostě dneska večer přečíst, protože celý den to čtu a jsem z toho nadšený. Mnohem víc mi přijde, že mohu opravdu Kristu říct, kdo jsem. Díky tomuhle příběhu. Co prakticky to může znamenat do toho následujícího týdne? Nebo jak to udělat? První věc, a to možná je těžký, zkusit pojmenovat to, čeho se nejvíc stydím. Zkusit před Kristem vyslovit věci, které se bojíme říct. Zkusit prostě říct teda, co je ten náš problém, o kterém neví naši nejlepší kamarádi, možná ani manželka, manžel. Představa, že bychom o tom někomu řekli, se nám zdá úplně šílená. Ale možná je to cesta, jak zažít boží lásku. Pro mě osobně je to zcela paradoxně to, že tady dneska ráno jsem. Nebo to, že mluvím do kamery, se už zdá v pohodě, ale ještě nikdy jsem neviděl svůj YouTube stream nebo moje kázání, protože to je něco, co je pro mě strašně náročné nějak zpracovat. To, že bych viděl, jak se hýbu, jak mluvím, jak zní můj hlas zprostředkovaně skrze reproduktor, to mi nahání víc než jenom husí kůži. Zároveň vím, že to ukazuje na něco hlubšího. Možná to, že mi tak moc záleží, co si o mě lidi myslí, že se vůbec bojím podívat na to, jak by to mohlo vypadat. Proto to i říkám, že je to pro mě taková výzva tenhle týden se na něco podívat. Zkusit to i sám naplnit, abych tady jenom něco neplácal, co se mě netýká. Druhá věc, co můžeme zkusit tenhle týden taky, je zkusit dovolit být někomu
tak blízko, aby to viděl. Nevím vaše příběhy, nevím, jestli máte s někým skupinku, ale možná, jestli se s někým potkáváte osobně, ale podstatou křesťanství, myslím, je i to, že máme s někým tak hluboký vztahy, že mohou až zraňovat. Ale myslím, že to je pozitivní, že máme někoho kolem nás, který nás zná a můžeme mu doopravdy říct, co si myslíme, i když je to špatný, nebo my se na to stydíme prostě. Tak to je druhá věc. Mít někoho, s kým mohu nějakou dobu, ideálně pravidelně se bavit o tom, co vlastně někom prožívám, co si myslím a jak se mi daří nebo nedaří v osobním životě. A třetí věc, jsem to pojmenoval nechat být. Protože možná paradoxně snaha zajistit si věci sám je cesta, jak věci nejvíc pokazit. Protože pokoření není jednoduchý. To vyžaduje spoustu sil a slabý člověk to úplně nedokáže. Ale chce to strašně moc ukázat strašně moc síly ukázat, co je opravdu uvnitř nás. A myslím si, že nám tomu můžou bránit takové věci, které jsme možná třeba přijali v rodině nebo ve škole. Takové nějaké jakoby pravdy, které v něčem jsou pravdivé, ale nakonec tu pozornost strhává, že to je pouze v našich silách. Takové věty jako nikdo ti nikdy nepomůže, musíš se o věci postarat sám. Nebo jaký si to uděláš, takový to máš, je to pouze na tobě. Nebo jsi na všechno sám a sám se o všechno taky musíš postarat. Mohli bychom pokračovat v tom seznamu, ale asi víte, o čem mluvím. Takový proroctví možná, který si říkáme, takhle svět funguje. Do jistý míry to i pravda může být, ale myslím, že z větší části je to v podstatě lež, protože Kristus říká něco opačného. Nejsi sám, není to pouze na tobě a nezáleží pouze na tom, jaký si to uděláš, protože jsem tu já, Kristus. Tak na závěr bych to chtěl nějakým způsobem zopakovat. Ať už je realita jakákoliv, ať už věci zvládáme více nebo méně, ať už jsme jeden problém za druhým, nebo vypadáme navenek, že jsme úplně v pořádku, tak všichni v něčem jsme jako ten Jackson, jako ten malej kluk. Možná se nám to jenom lépe daří kamuflovat, že jsme v pohodě, ale v něčem jsme na tom stejně. Že bohužel nejsme pokaždé na tom listě s hodnými dětmi a že se nám věci nedaří, že potřebujeme pomoc. I kdyby to nikdo jiný kolem nás nevěděl, tak to o sobě víme my sami a vidí to náš nebeský Otec. Ale to není špatná zpráva, jeho se bát nemusíme. Je to dost dobrá zpráva, protože to může znamenat, že znova zažijeme nějak živého Boha. Co můžeme chtít víc? Jestli Bůh existuje, tak věřím, že nejlepší místo je být tam, kde on jedná. A to je někdy u jeho nohou, možná v takovém ponížení, ale zároveň to přináší Boží milost. Co když nejvíce jedná právě tu chvíli, se pokořím a prosím ho o pomoc? Co když tohle není vůbec, co když vůbec není chyba udělat tohle? Co když na tohle Bůh celou dobu čeká, a dokonce se raduje z toho, že může pomáhat svým dětem. Co když Bůh je doopravdy tak moc dobrý? Co když křesťanství je o tom přestat chtít stačit na všechno sám? Ale jako křesťaní to rádi říkáme, nechat ty věci na něm, ať on jedná. Protože on ví nejlíp. A on nás zná nejlíp. Amen. Hospodine, já ti děkuju za to, že jsi dobrý Bůh. Děkuju za to, že ty jednáš, že jednáš, ať už jsme k tobě upřímní, nebo ne. Zároveň chceš, abychom ti byli zcela otevření, abychom si před tebou nehráli na nic, protože si chceš použít nás, naše životy, naše slabosti, naše problémy, naše hříchy. To za to se nejvíc stydíme. Si chceš použít k tomu, aby i ostatní poznali, jaký jsi, tak si nás prosím používej. Amen.